Zdravím vás u ABLkového BBOčka, jsme na Kladně, kde začíná druhá liga D jako... Tak. Dost dobrý. Jako dost dobrý. Vedle mě je pan provozní tady z Kladna, Dan, ahoj. Ahoj, Jirko. Tak, co by si popřál této skupině druhá liga, to už jsou jako fakt jako hráči. Jako, co by si jim popřál, kde jim takovou zdravici do těch prvních bojů? Já jim přeju, aby tady podzimní liga zašla dobře tady u nás na Kladně a aby se jim u nás na Kladně líbilo a dařilo se jim celou sezónu. Já myslím, že si to řekl hrozně hezky. No a protože Dan říkal, že v žádném případě nic na mikrofon a do kamery neřekne, takže mu tímto děkuju. No a my si budeme představit hráče a vlastně týmy. Máš tady nějakého favorita? No musíš mít. Já tady musím mít favorita, ale opravdu jim fandím a je to PES Kladno, že? Což jsou majitelé herny. Tak jo, tak si jdeme představit. Ahoj. Tak ahoj, jsme na Kladně, začínáme ligu ABL. Představuji naše družstvo. Soňa Novotná. Pavlína Vlčková. Evžen Novotný. A celkem jsme PES Kladno. Zdravíme. Ahoj. Náš tým se jmenuje Maestro Klub Kolovraty a já se jmenuji Kamil Konečný, tohle je Jarda Dospěl, Luděk Suchánek a Marie Konečná a cílem našeho týmu v druhé lize je zejména se udržet a neudělat ostudu. Tak ahoj, náš tým se jmenuje BC Žlábek B a já jsem Standa Čenkovic, kapitán, vedle mě je Vašek Berman, vedle Vaška je Pavel Hrašta. Vedle mě po pravici je náš rovinář Erikson Vojtíšek a naším cílem tady je neudělat si ostudu v druhé lize a poprat se o co nejvyšší umístění. Ano. Hlavně si zahrát. No. A vyhrát nějakou finanční prémii nakonec. Tak ahoj, náš tým se jmenuje Jokers, jsme rodinný tým, já se jmenuji Pepa, tohle je máma Pavlína, tady je táta Rostě. A naší asi největší ambicí je nějak udržet se ve druhé lize nebo postoupit do první ligy a rozmlátit celý skuželek. Tak, družstvo jsme Poštovní Express A, spadli jsme z první ligy, tak se pokusíme zase postoupit zpátky. To je Fanda, Láďa, Vaše, Petr. Jo, už je to v pořádku všechno, Jirko. Tak ahoj, my jsme tu Lamorka, jsme čučkaři. Dle sdělení pana Borovce a od letošní podzimní sezóny se bavíme bowlingem, protože jinak už to nejde s náma. Tak hezký dobrý den, jsme tady na fantastickém bowlingu na Kladně. Já se jmenuji Mirek, to je David, tady mám svého kamaráda Mirka. Ahoj. A Jirku, my jsme za tým Skalka. No, teď jsme zrovna prohráli, ale doufám, že to zase trošičku vyrovnáme, takže děkujeme za pozvání a bowlingu ahoj. Ahoj! No a tady ten habán vedle mě, Pepa Kašpár, tak je vlastně součást družstva Jokers, kteří vyhráli vlastně ten hrací den. Dobrý? No super, určitě na to čekávání, udělali jsme 6 vítězství a maximum bodů prakticky, takže spokojenost. No skoro maximum bodů. Skoro maximum, no, ale jako z toho, co šlo udělat, tak jsme udělali maximum. No, mimo to, že tady Pepino, tak byl součást toho týmu vítězného, tak vlastně je i nejlepší hráč s průměrem 220 a málem hodil 3 kilo. Co to bylo, ty trdlo? Je to tam natočený? No, já jsem tam 10 strajků a na 11. jsem šel. Říkal jsem si v hlavě, nesmím to strhnout. Samozřejmě jsem to strhnul a spadlo 108 a proto z toho bylo 287, no, bohužel. Nemám na to asi ještě hlavu, na tu 300. No to je úplně v pohodě, já myslím, že největší radost tohohle bude mít Carlos Kutina, který ušetřil 3000 korun, který by ti náleželi, takže zdravíme Karla Kutinu a zdravíme všechny a mějte se a uvidíme se zase na ABLkovým BBOčku někde jinde a někde jinde. Ještě něco řekni. Mějte se všichni, čau. Nazdar. Čau.